tohle určitě do té písničky dám. Juhu! Už jste tohle někdy zkoušel? Hobluj, Bendre! Páni, to vejnáte, co? To se ti líbí, co? Kdo by taky nemiloval tuhle explozivní nálož vašich odpoledních serošů? Že by snad děcka? Děcka ho budou milovat. Páni, to je spousta porna. Kde máš uloženou tu fotku? Já nevím, většinou jsem tady. Začal si vídat ženy, tak nechci, aby tě mátlo, kde mají mít správně prsa. A dospělí si taky přijdou na svý. Tak nezapomeňte a koukejte každý odpolko na Kolíka. Ani náhodou, já koukám na net jako každý normální člověk pod 70. Měj se, dinosaure.